Bylo to rozhodování jednoduché, protože jsem se sem přistěhovala z Korfu a řekla bych, že mě sem přivedly i takové, nechci tomu říkat náhodné události. A tady to okolí kolem Náchoda považuji v podstatě za svůj rodný kraj. Já jsem ve svých 14 letech odešla na Intr studovat do Litomyšle. Jsem se sem nikdy nevrátila. Moje první dojmy byly úžasný, protože, a to já si říkám to s oblibou, že každý den nevycházím z údivu, kde jsem. Mě každý den jako něco překvapuje, jo. A nebo když se procházím lesy, tady jsou nádherný, mystický lesy. A už jenom to moře chybí, no. Jak říká Čapek, my si tady sedíme na těch svých rybníčcích a to nám ke štěstí stačí, ke spokojenosti, ale to moře ještě. Jinak už nám nic nechybí. Já jsem prošla všemi stupni vzdělávání. Byla jsem ve školce, ve družině, učitelka prvního stupně, učila jsem na druhém stupni hudebky, ředitelovala jsem v základní škole. V Praze jsem potom dokonce i lektorovala kursy pedagogiky. Učila jsem online češtinu pro cizince. No a potom jsem se rozhodla, že si naplním svůj sen. A že budu žít někde, kde je teplo, kde je moře, kde mám palmu na zahradě. A tím, že jsem učila online, jsem si to mohla dovolit a odstěhovala jsem se na Korf. Byla divočina, protože na ostrovech, jak to tak bývá, tak nejsou kvalitní internety. To když prší a jsou bouřky a je vítr, tak jsem kolikrát učila i v autě. Jsem se dostala nejenom na Korfu, na Zanzibar, do Afriky. V každém koutu jsou jiný zvyky. Jo, i ty lidi jinak mluví, jinak přemýšlí, jinak žijou. Tady zase ty Sudety. Na mě to nepůsobí zase tak tíživě. Někdy to vnímám, tu energii těžší. Nepoddávám se jí a myslím si, že tu energii můžou přeměňovat lidi, kteří sem přijdou a kteří tady jsou. Tím, co dělají. I to, že jsem žila v Řecku a půl roku pak v Africe a pak zase tady v Čechách, tak a docela jsem cestovala, tak jsem poznala, že všude je chleba o 2 kůrkách. A jestli mi tady něco chybí, zatím asi nic nechybí. To je zvláštní, ono to třeba přijde. Já jsem tady krátce, do které já jsem byla vybraná do Finska. Chtěli tam po mně, aby tam prošla tou stáží, že bych načerpala zkušenosti a chtěli, abych já to pak vlastně učila další školy a zaváděla tu učební metodu do škol a se vědělo, že jsem otevřená jiným pedagogickým směrům. Ten pedagogický směr, kterému jsem já otevřená, se nazývá otevřené vyučování. To o tom, že jsi otevřený, samozřejmě nejenom open your mind, jako otevři svou mysl. A myslím si, že tady to je právě i ten kraj, že když už se sem lidi přistěhujou a rozhodnou se sem přistěhovat, tak hodně jako lidí vnímám nějakou životní zkušenost, i třeba cestovatelskou zkušenost, mají za sebou nějaký příběhy, který jako jim dávají ten nadhled a tak jim to tu mysl otevírá. A to je jeden z tématů i toho otevřeného vyučování. Být otevřený jako novým věcem, světu, rodičům, obci. Každodenně si zvědomují to, co pro ty děti je nejdůležitější. Aby do školy chodili rádi. A aby se chtěli učit novým věcem. Vytvořit dětem takový prostředí, já říkám, pojďme vytvořit bezpečné prostředí, kde se budou děti cítit dobře, mezi sebou navzájem, s námi, s učiteli, se všemi zaměstnanci. Určitou násobilku, od toho tady samozřejmě jsme, násobilku vyjmenovaných slova, všechno učivo samozřejmě, ale pojďme vytvořit takové prostředí, budeme mít ještě tady tu hodnotu a kde pak oni budou sami chtít se ty věci naučit, protože to je bude provázet celý život. Ten vztah k učení. A my jsme tady od toho, že můžeme ty děti provázet na tady ty vzdělávací cestě a být jejich průvodci a podporovat jejich talenty a jedinečnost. A když se nám to všem podaří, tak to je to, co těm dětem zůstane.